Ahoj, čau. Jmenuji se Láďa Klos. Než jsem sem jel, tak jsem vždycky z takovéhle situací před kamerou, před hodně lidma, když se měl mluvit, byl nervózní jak prostitutka v kostele, ale ticho. Ale přijel jsem sem, vyčistil jsem si mamku, vyčistil jsem si taťku, babču, dědu. Mám z ní skvělý pocit. Já vás teďka nepřemlouvám, ale jestli teďka se na to koukáte a díváte se, přemýšlíte, jestli to funguje nebo ne. I kdyby to nefungovalo, tak jsou tady skvělý snídaně, 4 chodový menu. Je sice i pravda, není tady maso, ale to se tady dá nachytat v rybníku. Super voda, teplota, tak skvělý, doporučuju to všem. Takže nekoukejte, zvedněte zadek a přijďte. Čau.